Ahoj, tady je David z Gamelets PLAYERS a já vás vítám u dalšího Squad Builderu. Dnes je na řadě Francie. Začneme hned u brankáře, kterým nemůže být nikdo jiný, než Hugo Loris. Tento levák má výšku 188 cm a je to celkem spolehlivý golman. S cenou 6,5 tisíce to není jen nejlepší golman Francie a jasná jednička týmu, ale také dobrá volba do anglické ligy. Pokračujeme na postu pravé obrany, kde je Matteo De Bucci. Tento pravý obránce Newcastle z toho týmu tady bude ještě více hráčů. Je celkem spolehlivý a nemám moc co vytknout. Rychlost je v pořádku, hlava by mohla být lepší, ale není to nic hrozného. Je to průměrný pravý obránce. První střední obránce je Kabul. Tento pravák je velký, má 191 cm, celkem levý, levný, jen 1900 coinů a také celkem spolehlivý hráč. Druhý střední obránce je Adil Rami. Tento hráč Valencie je pravák, stojí, teď nejsem přesně informován, kolem 2000 maximálně a je to také dost dobrá volba pro trochu levnější tým ze španělské ligy. A náš poslední obránce, levý obránce, je hráč Manchester City kliči, má hodně dobrou slabou nohu, jeho cena je kolem 5500 tisíc a také nemám k němu co vytknout, neudělal žádnou velkou chybu zatím. Pokračujeme v záloze, kde na středu zálohy je jeden z mých oblíbených hráčů z italské ligy i z francouzského týmu, Paul Pogba. Je to pravák, má slabou nohu i triky tři hvězdy a jeho cena je 3300, což je z mého pohledu opravdu málo za tak dobrého hráče. Jeho celkové hodnocení možná není tak vysoké, 79, ale opravdu stojí za to tento hráč. Hrál jsem s ním už 27 zápasů, protože jsem ho měl i v mém italském týmu, který vám také někdy představím. A jsem s ním nadmíru spokojený. Druhý střední záložník je Sisoko, další hráč, nebo druhý hráč z Newcastle. Je to pravák. Slabou nohu i triky má bohužel jen dvě hvězdy, což je z mého pohledu dost málo, a neměl by stát víc než 1500 kojnů. Tady takový můj moje hvězdička zálohy je Samir Nasry. Tento pravák má slabou nohu i triky čtyři hvězdy a s chemistylem stylem Architekt je to neskutečný hráč. Jeho cena je sice docela vysoká, 13,5 tisíce, ale opravdu to stojí za to. Je to neskutečný hráč. Uvidíte sami. Pravé křídlo nemůže být nikdo jiný než Hatem Ben Arfa, náš třetí a poslední hráč z Newcastlu v tomto týmu. Slabou lohu má sice jen, v uvozovkách jen, tři hvězdy. Ale jeho triky, opravdu neskutečné, co tam předvádí. Pět hvězd, jeden z pěti hvězdičkových skillerů s cenou jen 1800 koinů. Opravdu výtečná cena, moc doporučuji. Rychlý je dost, jeho driblink je výtečný, možná hlavičkování by mohlo být trochu lepší, ale jinak mu opravdu nic nechybí. Naše levé křídlo je. Romain Alessandrini z stáde Renaissance z Leech One. Jeho cena není vyšší než 1000 coinů a na to má dost dobrou slabou nohu i triky, obojí čtyři vězdičkové. Nemám k němu moc co dodat. A teď náš kanonýr a hrotový útočník, kterou ještě uvidíte v dalších týmech, Karim Benzema. Slabá noha i triky, čtyři hvězdy a s cenou kolem 13 tisíc neskutečný kanonýr. Během 50 zápasů jsem s ním dal už 38 gólů. A to FIFU nehraju moc dobře. Takže opravdu neskutečný hráč. Tak, tato představení týmu pro teď skončí. Ale nebojte se, v příštím videu uvidíte jeden zápas s tímto týmem, aspoň se máte na co těšit. Do té na naskledanou. Koučí se s vámi David z Gamelets Players.